Podívejte se, pane Zimmermann, arcivévoda, takový zbožný člověk, ten, že by si vyspisoval, co řekne nad hrobem, až císař pán zemře, když by to bylo rouhání. Přátelé, podívejte se, to, co vám připadá jako rouhání, je ve vyšší politice běžné. Císař zemře, následník sedne na trůn a nemůže nahonem sepisovat nějakou řeč. Nástupní projev už musí mít v kapse. No a začíná se právě tím, že císař už je po smrti. Taky jsme to tak s arcivévodou napsali. Mým národům, zlomeny bolem, stojí národy nad rakví zvěčnělého císaře.